Jsi-li mladší 15 let, pořádně si toto přečti a uvědom o tom své rodiče. Děkuji. Takže já jsem u dalšího videotutoriálu na další z budov módu Global Company na mapě Slovak Village. A v dnešním díle se podíváme na míchačku krmiva pro prasata. Pig Food Mixer. Takže teď začneme tím, že si připravíme šrot, to se dělá v téhle malý pixle, když přijdu sem. Já jsem to zkoušel, dá se tam kukuřice a obilí. A ono to vytvoří šrot. Jo, jsou tady dvě, aby to šlo rychleji. Takže já jsem tady připravil pár plodin. Začneme s tou kukuřicí, mám tady nakladač k tomu. Takže úplně jednoduše naberu tady kukuřici. Je to asi trošku těžký na ten nakladač, ale to nevadí. Tak. Co to bude v pohodě, dneska se omlouvám, že nemám volant, ale to snad ničemu nevadí, sype se to z vrchu teda. Jo, tady takhle je takový korítko a do toho se to vysype. A můžete vidět, že tam přibývají čísla vlevo. Trošku to zrychlíme. Měl by tam být kapacita 10 000, pokud se nepletu. No, možná i víc. 12. Jo, 12 000, jsem to asi přesypal, že jo? Protože tady mezi tím se objevila kukuřice, nevadí. Takže 12 000. Já naplním rovnou i to druhý, protože... Proč sakra ne? Ať to jede. Tak. Klamberu, no, toho počátečního množství surovin, jako obilí, kukuřice, tak bude potřeba docela dost, jo, takže to se nebojte si připravit větší zásobu. Odhadem takových, já nevím, kolik tam může padnout. No, když si připravíte minimálně 50 000, jo, na nějaký to do začátku, než se vám namíchá trošku krmiva, tak uděláte vůbec chybu. Takže to samozřejmě čím víc, tím líp, jo. Úplně nevím, kolik tamhle na té hromadě, ale typu právě těch 50 000 zhruba. Tak, nebudu trát úplně doplna. Jenom se teďka ještě tady mimochodem, jak se mi to prosypalo, tak to zkusím ještě se škrábnu, asi to vůbec naberu. Tak mezi tím už se to nabrat nedá. Jo, dá, no, skoro. Nevadí. Takže to by bylo. To je jedna věc. To je první, co musíte udělat. Snad jsem to nasypal do toho a ne vedle. Tak, já s tím už můžu asi zaparkovat sem, uhnout, tak. Teďkom si vezmu tady traktor. V tom mám pšenici. Žere to i ječmen a teďka si jsem jistý, mělo by teoreticky i oves, ale to si fakt nejsem jistý, protože s ovsem jsem to neskoušel. Nebo jako nevím, jestli to bere prostě, no, mělo by. Tak máme přicouvete, vysypete ičko prostě. Tak, už to tam se sype, už to tam je, jo. Aha, tam je kapacita, tam se to míchá trošku jinačí poměr, jo, dobrý. Tak, teď tam je 12, tam je 8, že celkem 20 000 litrů šrotu by vám to mělo namíchat. Tak, to samý frcnu i sem. Tak, jo, třeba s tím mobilím zase jako tolik toho nepotřebujete, jak vidíte. Tak, teď to hodím semka, tady si to nechám takhle zaparkovaný, já si to pak tady asi vysypu. Jinak mám tady připravený ještě slámu, že jo, na podestýlku. A mám tady připravenou řepu, jako, protože tady do tohohle z té mašiny jsou potřeba šrot, voda a kořenové plodiny. Šrot dostanu z tohohle. Můžu kouknout, hele, už to tady něco vyrábí, už tam máme 100 šrotů. Jo, takže už se to vyrábí. Akorát nevím, jak se to z toho dostává, asi, jestli se to moje Erkem nabere, nevím, to si ještě zjistím. Každopádně teďkom si zase můžu dřepnout semka. Když se tam vytvoří víc šrotu a můžu jít naplnit tady míchačku kořenovýma plodinama, takže brambor nebo řepa.
To je klasika. Tady mám zrovna řepu, protože byla na poli tady vedle, takže jsem ji sklidil. Takže to je v pohodě. Tak. A teďkom do kterého se to sype, co? Semka? Ne, semka ne. Tady se to sype na zem, OK. Tak, takže to je ten levej trigger, OK. Jo, jo, můžete vidět, že už to tam přibývá hezky vevnitř. Tady, teďka odhadem, předpokládám zase 20 nebo 30 tisíc, 30 tisíc asi kapacita. Jako u těch míchaček na nojivo a na hnůj. Tak mimochodem musím říct, že to je superová věc, ty výrobny dvě předtím. Jak teď tak hraju za kamerou, bych se připravil tady na tyhle ty videotutoriály, tak se mi prostě to hodně hodí, jo. Hnojivo nemusím kupovat hnůj a tak. Spíš bych skoro řekl, že toho hnoje, co to vyrábí pomalu. Nebo jako vím, že to vyrábí pomalu, takže je ho málo, ale 20 tisíc, že by tam bylo. Že by. Tak se kouknem. Jasně, 20 tisíc, takže jo, to by bylo taky plný. No, teďkom, já si tady asi nechám nakladat, že se to půjde nabírat do něho. To asi ne, co, to budu potřebovat nějakou vlečku nebo něco, Tak to je v pohodě, to tady můžu nechat klidně. Nebo jestli to vyplkne nějaký pytel nebo něco, nevím, to se zjistí. Tak, a nechám to ještě tvořit a dojel bych si pro vodu, takže já se portnu na farmu. Tady mám určitě někde nákladák, ano, tady. Tatru a cisternu. Snad tam mám plno. Ne, nemám tam plno, takže pro tu vodu ještě musím dojet. Tak. Jo, vidíte, že to je jednoduchý, stačí mít jenom ty suroviny připravený. A vidíme, jak to bude fungovat. No, do příštího dílu si už konečně připravím něco složitějšího. Tohle to byly ty jednoduchý, že jo, který by zvládl prostě i hňup se zavřenýma očima. Takže do příštího dílu si připravím asi výrobnu palet, to teďka můžu hnedka říct, nebo celkově příští díl bude o dřevě hodně. Výroba fošen, nebo výroba prken a s tím spojená i výroba palet, jo, takže já si to prozkoumám a v příštím dílu bych se na to vrhnul. Tak, ještě kousek, teď už to čerpe, dobrý. Takže naplním do plna, do 30% a pojedeme s tím k té míchačce. Tak jo, mám naplněno, jsem na cestě k prasatům. Teďko mimochodem jsem koukal, že Sineček si rozjel v podstatě stejný typ videí, jako dělám teďko já. No, že představuje tyhle ty fabriky v tom Global Company. Takže pokud by vás něco zajímalo, co jsem já ještě nenatáčel, tak se můžete kouknout u něj. Ale říkám, postupně se kouknu na všechny fabriky, co bude potřeba, jo, takže prostě nemusíte se bát, že bych něco neukázal. Tak, nebo pokusím se všechny, uvidím, možná se jako stane, že na něco zapomenu, ale uvidím, jak to bude vypadat. Tak, jen tak přemýšlím. Mělo by to prasečí krmivo by být jako suchý. A jako prostě jako šrot něco. Ne šrot, ale prostě jako sypký. Proč se tam sakra leje voda? To je zajímavý. Nevadí. To bude mít typicky těch 30 tisíc kapacitu, že jo? No jasný. 30 tisíc. Tak, tohle tady zase můžu nechat a já se teďkom pokusím nějak zjistit, jak se z toho dostává ten šrot. No, už máme plno. Co se s tím dělat? Otevřít kryt. Co? Aha, tady je pytlík šrotu.
OK. A to se jako má vzít Mega Strange? Jo, pytlík šrotu, ten vezmu. A ne... Jo, hele, už je tam, jo. Jo, 500. Aha, takže takhle ono to vyrábí ten... No tak. Takže takhle se to vyrábí, to je dobrý. Jo, vidíte, jak ubejvá z toho a je to fuč. No, takhle ono to vyrábí. Hele, tady se nám už sype novej... Novej pitlík šrotu. Jo, takhle to mají vyřešený, aha. Zkusím zrychlit čas, hele, tak ho to naplní rychlejc, jasný. Vedle taky, no jo, tak takhle to funguje. Že ho tam mají, takhle vezmete, mrštíte. A on se tam hezky potřebuje. No, a tady se objevuje šrot. Čili, už máme 666 litrů prasečího krmiva, jo, takže takhle to funguje úplně jednoduše. Tady vytvoříte šrot, jo, dáte tam kukuřici a obilí, z toho se vám dělají takové pitlíky šrotu. Ty pak vezmete, hodíte ho do tohohle pravýho triggeru, ty se přesypou semka, do týhle z tý koje. Semka dáte kořenové plodiny, čili řepu, jak jsem dával já, anebo brambory. No a tady do toho modrýho triggeru dáte vodu, jo. A už sám z toho bude míchat prasečí krmivo. Je trošku naprt tady s těma pitlíkama, že u toho fakt musíte stát a brát to a házet to tam ručo. Samozřejmě můžete si udělat zásobu, že si to z toho vyndáte a budete si to tady skladovat jen na prostředku. Ale jako já si myslím, že to je v pohodě. Teď mu záleží, jak moc to bude žrat ty suroviny z toho, jo. Tak, takhle mrsk. No tak, šup. A mrsk. Je zajímavý, jak se to mě. Určitě by se to dalo dělat nějak líp, že bych to tady neházel. Ale mám na to mod Mega Strange, takže se s tím hází líp. Tak jo, to by bylo k výrobě Bowl Grain. To by bylo k výrobě prasečího krmiva asi všechno. Já poděkuju za shlednutí, pokud ještě máte, můžete dát odběr. Koukněte se do popisku, je tam odkaz na Facebookovou stránku a na obchodní mail. Plus taky napište nějaký koment, no a... Příště se teda koukneme na fabriku na dřevo, takže, a ne na fabriku na dřevo, ale na výrobu prken ze dřeva a fabriku na palety. Takže jo, takže zatím čus. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything, fire spreading all